Srdečně zdravím a vítám ženy ve znamení raka u výkladu na měsíc květen. Děkuji všem za přízeň, za sledování a samozřejmě budu mít radost z každého vašeho lajku i komentáře. Vyložím si jednu kartu, která bude společná jak pro vás, tak pro muže. Mám krásné nové karty, už jedna vypadla. Tak se na ní podíváme. Měsíční kočka. Tak já jenom přečtu pár slov k této kartě. Skutečně jenom pár. Tak měsíční kočka. Měsíční kočku pohání zvědavost a intuice. Tak to máme jasně ložené. Zvědavost a intuice. Když se na ně napojíte, naučí vás rozvíjet vaši vrozenou vnímavost. Našlapujte měkce v jejich stopách. Je to také o svobodě, o tom prostě jít, kam mě to táhne. Tak pojďme na to. V této levé části vyložím karty pro vás, to je pravé, potom pro muže. Takže měsíční kočka. Zvědavost, vnímavost, našlapujte měkce nebo běžte v jejich stopách. Čili je to o vaší intuici jít někam, kde už ta cesta trošičku bude vyšlapaná ve smyslu, že už po ní někdo šel, mě tak napadá, že je ověřená. Měsíční kočka. No, otočená královna mečů. Otočená královna pentaklů a síla. No. Tak už tady vidíme energii, která je tady taková zastavená ve smyslu opravdu otočená, pardon, to je otočený král mečů a otočená královna. Zastavená energie, která se týká dvou lidí, je možné, že to bude vztah, ale k tomu si ještě doložíme. Čili s tou kartou síla a s tou kartou měsíční kočka prostě nemáte být nebo zůstávat v té zadržené energii, máte prostě být zvídavý, jít někam dál, mít chuť, být svobodní. Tady v té energii té otočené královny pentaklů vůči tomuto muži mě připadáte trošku taková nesvobodná. Není tady hezké jakoby napojení, řekla bych, že vůbec žádné, ale ten květen bude o vás, o vaší svobodě, o vaší intuici, zvídavosti. Ano, dvojka mečů. Tak, páže hulek. Máte prostě udělat krok, řekla bych možná se zvednout z toho trůnu, kde vám stejně není teďkon úplně dobře. No, není dobře, sotva to dopovím, je trápení tady. Otočený král pentaklů na spodku balíčku a královna poháru. Je tady hodně figurálních karet, které se tak jako mísí. Možná, že tady prostě dochází k prolínání energií dvou vztahů. Vzájemně. Ale řekla bych, že nikdo z vás z těch čtyř figurálních karet vlastně z toho nic nemá. Tak já mám další karty na doložení. Jsou to také nové karty. Jsou to samé kočičky, tak se nám to hodí zrovna. Ta karta je měsíční kočka, tak uvidíte sami. Takže nějakou kartu si vybereme. Tak, rytíř hůlek. Já vám ty karty ukážu s kočičkami, když už nám tady vyšla ta kočka. Každopádně vám prostě není teď úplně fajn, protože ty emoce jsou zablokované, které vy potřebujete trošku prožívat, být na nějaké emoční vlně a tady prostě není vlna žádná. Tady to stojí, je to takové jakoby těžké i s tou mužskou energií. Na mě to trošku působí, jako kdyby ta mužská energie trošku strhávala vás jako někam do takových nepříjemných struktur vztahových. Ale budete mít sílu prostě být zvídavý a jít. Bo karty vás vybízejí k tomu, že budete mít sílu, no, poustevník. Poustevník, opravdu tady vyšla nám po tu kartu Krauna Pentaklu a mě opravdu připadáte, tak jak jsem říkala, hodně uzavření a ten poustevník je i energie o tom hledat cestu a to vám nabízí ta měsíční kočka. Jak se dostat tady z této zadržené energie pryč.
No, léčení, také krásná karta. Pro vás bude léčení, tady jste zadržené energie, která prostě není hezká ani u vás, ani u toho muže. Je to, ten muž je v takovém rozpoložení, že nedává jasné pokyny, nevidí jasně tu realitu, je velmi kritický vůči okolí, vlastně ty svoje nálady, neúspěchy dává zavenu druhým. A ta žena, ta se zase trvá na svém, ta otočená kranou pentaklu, je taková trošičku více sobecká. Jo, jsou to dva lidé, kteří si možná spolu řeší něco, ale tím stylem, jakým to řeší, tak se vlastně vůbec na sebe nenapojí. Každý si to řeší jiným stylem a stejně z toho nic nevzejde. Na spodku balíčku je královna poháru, tak to je vaše energie. Čtyřka pentaklů, trojka hůlek. Trojka hůlek je opravdu o tom čekat na ten správný moment a vydat se na cestu. A vy to tady máte. Máte tady opravdu jako ten poustevník, kde už zřejmě jste, máte hledat cestu ven tady z té nehezké energie vztahové a dle své intuice prostě využít vaši přirozenou zvědavost a zvídavost jít někam, kde budete moct být tou královnou poháru. Tady opravdu ty emoce nejsou a řekla bych, že tak cítím, že v dohledné době, pokud vy něco neuděláte, tak nebude, protože ten otočený král mečů, to je taková nepříjemná energie. Tak co vám karty radí? Co vám karty radí? No, věž, ano. Věž, padá to, co nefunguje. Nefunguje tady komunikace, nebo spíše nekomunikace s králem mečů. A ono to padne ale tím, že vy se vydáte po svých. Někam, kam vás to táhne. No, měsíc. Možná půjdete za svými sny. Intuitivně. No a čtyřka pentaklů, ta karta je už po druhé tady. Ona je i tady na spodku balíčku, jsem ji viděla. To je tato karta. Čtyřka pentaklů je o tom držet si to svoje, chránit si to svoje, ale i držet se něčeho, ale mám pocit, že vy si se chráníte samu sebe. Tak, jak jsem tady měla pocit, že ta otočená královna pentaklů je trošičku spíše už sobecká v tom smyslu, vůči tomuto konkrétnímu králi mečů, že je až taková sobecká, že každý si vlastně svým stylem snažíte vyřešit ten vztahový problém, ale vlastně ty dva způsoby se úplně jakoby míjí účinkem. A i karty vám radí, abyste se prostě držela to svoje, ty čtyři pentakle, abyste smyslela prostě na ten svůj trůn, na to, co máte, ale s jinou energií než s takovou jakoby sobeckou, že si člověk něco vydupává, tak je trošku takovou sebestředností, umanutostí. Máte si držet jakoby sami sebe, ale zároveň držet se i své intuice, vnímám to tady s tou kočku, držet se své intuice, své zvídavosti a tento způsob chování v květnu vám vlastně přinese uvolnění, zmírnění této situace, která pokud jste ve vztahu manžela, tak tady jsou dva lidi, kteří k sobě absolutně nemají teď žádné napojení. To je úplně každý z jiného soudku. Tak dáme ještě jednu kartu jako radu. Prožívám klid, no, to je ta karta mírnosti i toho poustevníka. Uvolňuji se a užívám si života. Vím, že vše, co potřebuji vědět, je mi zjeveno v pravý čas a na pravém místě. Ano, využít intuici a v pravý čas vyrazit tam, kam vás vybízí tato měsíční kočka. Tak, výklad pro muže. Vítám všechny muže, děkuji vám všem za přízeň.
Toto je společná karta pro vás i pro ženy. Je to měsíční kočka, takže já vám také k tomu přečtu pár slov. Děkuji vám všem za sledování, za každý like a komentář. Děkuji dopředu. Měsíční kočku pohání zvědavost a intuice. Když se na ně napojíte, naučí vás rozvíjet vaši vrozenou vnímavost. Našlapujte měkce v jejich stopách, abyste pochopili, jaké to je být svobodní. Takže intuitivně máte využít intuici svoji a jít po stopách této měsíční kočky, ať je to kdokoliv, ať je to virtuální kočka, skutečná kočka nebo jenom takový symbol. Vyložíme si karty pro vás, vlevo na stole jsou karty žen. Teď mi tady vypadla na tu ženskou energii karta. Já ji tady schválně takhle nechám, mě to zajímá. Devítka pentaklů. Tak jak mi to tady vypadlo, tak to nechám a vyložím si další tři karty. Proč mi to takhle tady vypadlo přímo do prostřed? Devítka pentaklů je o tom být spokojený si sám. Padlo mi to tady na otočenou krávnu pentaklů zrovna. Tak jsem zvědavá, jestli to nějak napojí na tu energii, která je tady pro vás. Je tady už takový drobný náznak páže holí, stejně jako u žen. Malinko se už jakoby vydat na tu cestu. Vy tak jako váháte, moc se vám nechce. Jsou tady samá pážata, což jsou takové energie, opravdu, kterých si člověk nevšimne. Je to v podstatě skoro nic. Otočené páže mečů, jako kdybyste nevěděli si rady, byly pomalý, ale ten náboj, to páže holí, to nutkání, ta touha být opravdu zvědavý, jít někam, tak ta tady nakonec převáží. Na spodku balíčku je desítka mečů ukončení, šestka holí a otočený blázen. No tak ta královna pentaklů je tady podruhé otočená. Ona vyšla i u žen. I u vás tady prostě v jiném rozpoložení, kdy ta královna pentaklů je váš protějšek. Tady skutečně podobně jako u žen končí nějaké nenapojení s touto ženou, která není úplně jakoby v dobré náladě. Je trošku taková sebestředná, sobecká. I ta karta, jak mi vypadla ta devítka pentaklů, takhle já jsem ji tady záměrně nechala, padla mi přes tu královnu pentaklů. Trošku mi to přijde o takové náročné ženě, která si i dokáže vlastně vybudovat svůj klid, svůj nadstandard, ale nedaří se jí to nějakým způsobem ve spojení jakoby s vámi. Jo. Je tady už jen byla otočený král mečů a otočená královna pentaklů. U vás je otočené páže mečů. To je vaše energie na spodku balíčku královna pentaklů. Já si k tomu doložím dalšími kartami. Je to taková energie, kdy vás karty vybízí, prostě buďte intuitivní, buďte zvědoví, abyste ukončili tady něco, co nějakým způsobem nefunguje k určité konkrétní osobě, ale já myslím, že vy už jste trošičku dál než ženy, že vy už máte našlápnuto, že vy už jste v podstatě udělali krok, ano. Pod tou kartou páže holí, jak jsem říkala, že jste udělali kroky, pětka mečů, je to opravdu prosadit si svou na úkor, ale ostatních je to taková ta energie, jak se říká, jít přes mrtvoly, ale prosadit si svou, zůstat nakonec sám a vy si skutečně prosadíte svou, že pokud řešíte podobný problém jako ženy, to znamená vztahový problém, který stejně tady u vás prostě končí tím, že vy si prosadíte svou a využíváte svoji zvídavosti, intuice k tomu, abyste se někam posunuli. Tady eso pentaklů, je to moc hezká energie nového začátku, trojka pentaklů. U vás u mužů cítím už takovou konkrétní touhu využít té zvědavosti,
v nějaké pracovní oblasti nebo v oblasti, kde si můžete vydělat víc peněz, něco, na co si můžete sáhnout, něco, co můžete získat, ale mám pocit jenom pro sebe, nikomu ve smyslu, ne, že byste byli lakomí, ale s touto energií prostě půjdete tam, kam vás to táhne, co vás zajímá, z čeho vy budete mít užitek sami pro sebe. Protože jste si to takto zvolili, protože jste si to prostě takhle nastavili. Na spodku je no, otočená láska, otočený svět a devítka mečů. Je tady také trápení, stejně jako u těch žen. Tady prostě v tom vztahu otočený císař, no, tak to je podobná energie jako ten otočený král mečů žen. Pokud jste zadaní, řešíte vztahové problémy, tak je řešíte tím, že prostě využijete možná i nabídek někoho, kdo pro vás bude inspirací, koho budete následovat, protože vám to prostě připadne v tu chvíli. Budete zvědaví na někoho, kdo něco dělá, přiměje vás to vlastně dělat to též s dobrým úmyslem znovu začít, protože ty vztahové problémy jsou teď a tady. Pokud jste single, tak také prostě se vám nedaří se na někoho napojit a budete to řešit tímto stylem, který je mi prostě sympatický. Jo? Půjdu si tam, kam vás vede nos, kam vás nohy povedou s určitým, ale s určitou konkrétní představou, vy úplně nevíte, co to bude, ale intuitivně cítíte, že to je to ono, že to bude to správné. Tak, co vám karty radí? Čtyřka pentaklů, no. Je to zajímavé, že ta karta je také u žen jako rada. Je to taková energie, chraňte sami sebe, i to znamená držet se něčeho a řekla bych, že u vás i u žen je to spojené v jednom. Chraňte sami sebe a držte se té své intuice, té své představy. Myslím si, že vy určitě už víte, o čem mluvím, či vy už se na tu cestu jakoby už o tom přemýšlíte, už víte, že to takhle bude a držíte se myšlenky, že můžete znovu začít budovat. Možná, že to pro někoho bude znamenat i prostě budovat si zázemí nebo připravovat si budoucnost k tomu, že budete si chtít možná vybudovat i nový vztah, bych také tady tak cítila. No, eso mečů. Já myslím, že vy už jste rozhodnutí, vy muži, že už víte, že tohle přesně uděláte, i když nevíte konkrétně, co to bude, tak cítíte, že tohle bude teď a tady, je to správné rozhodnutí. No, otočená devítka mečů, ano. Už je to po druhé, jedna karta je tady, to je toto trápení. Opravdu vy se chcete zbavit trápení tady nějakých komplikovaných řešení s určitou konkrétní ženou, která není v dobrém nastavení, není v dobré konstelaci, takže toto vám karty radí. Je to moc hezká energie také. Já se vrátím k té karty, co mi tady vypadla, takhle, ta devítka pentaklů, to znamená to opravdu postarat se o svůj nadstandard, protože mi to padlo tady k těm ženám, té královně pentaklů a vy máte taky na spodku balíčku, mám pocit, že může to být o ženě, která svým způsobem je na vás naštvaná, že se jí s vámi nedaří možná dosáhnout určité její pohody, její spokojenosti a ona, ta žena ví, že si to vlastně může tu svoji spokojenost nad standard vlastně zajistit sama. Že i tak vám nějak to dává najevo, to cítím z těch karet. Tak, radu, která mě vypadla, mou motivací je láska, no tak co k tomu dodat? Odpor, kritika, pocit viny a strach vznikají, když obvinujeme druhé a nechceme převzít odpovědnost za své vlastní zkušenosti. Ale vy tu odpovědnost za své vlastní zkušenosti přebíráte tím, že
si jdete intuitivně dál za určitým cílem, o kterém vy víte, že to je dobrý cíl. Mějte se.